Oh. Oh. Čau lidi, právě nastal čas jezdit. Vítejte u dalšího videa. Dneska jsme s Ondrou objevili fantastické místo, je to klenot mezi spoty. A jak můžete vidět, je to tady opravdu velice zajímavý, takže Ondro, ukaž, jak to tady všechno vypadá. Jdem na prohlídku. Ghetto spot uprostřed ničeho. Vypadá to takhle, je to takový opuštěný bazén a jako největší banger tady máme tu parádu. A pro nás si myslím bude největší výzva dneska vyslat něco na tom tobogánu. Takže bych to viděl, že se rozjezdíme na zemi, dáme si nějaký streetový lajníčky a potom to začne být zajímavý. Přesně tak, vzali jsme si dneska street trialový kola. Tady tohle ten bazén opuštěný, plus je tady ještě dalších pár bazénků, tak nám asi dovolí tady dát nějaký zajímavý streetový sérky. Pak uvidíme, jestli se přesuneme tam na tu hrozivou věž. Jo. Ještě jsme tam nebyli, musíme to napřed obhlídnout a pokud se zadaří, tak třeba jeden z těch šílených bazénů nebo tobogánů třeba půjde sjet. Tady má někdo ambice? Povědně kolo. Každopádně jsou tady dvě varianty tobogánu. Jeden je klikatej, ne moc prudkej. Tahle je nejzajímavější. A tohle to je asi 20-metrový brutálně kluský kanion. Nejde to. Budeme to muset odpálit z první. Nechal bych to otevřený, ono možná ještě bude pršet, takže to půjde třeba líp a nebude muset tak stresovat. A my jdeme zkusit tady vymyslet něco na naše streetový kola zatím. Yes! Tak jednohlasně jsme se shodli, že budeme betlovat, takže já budu zadávat věci Damianovi a Damian mě. Takže první věc, rovnou využít cihlu, co máš v ruce a pojď Nečekaně. zítku nahoru a tire tap dolů. Yes, OK. Yeah. Na rozehřátí trošku větší věc, ale nic menšího v okolí nebylo. Sorry. Tak já mám splníno, rozehřívací sérka je za mnou a tebe čeká stejný výskok s tím rozdílem, že dolů budeš dropovat 3.6 foot jam tail whipem. Počkej, co ti napařím další kolo. To je na rozehřátí kotníků hlavně. No. Yep. Oh. Trapecka. It's your turn. Změnili jsme trošku spotík, asi tak o 15 metrů a tady mě Ondra teďka bude zadávat nějakou další věc. Jednoduchá brnkačka, hák nahoru na tu zítku. Jednoduchá brnkačka. Tvoje oblíbená věc, hák. A dál z háku se rozjet a tady je takový jako přeskok. Ten by pro tebe mohl být úplně ideální. Co na to říkáš? Říkám na to, že to moc není jednoduchá sérka. Hej! Teď gepík, kamaráde. Yes. Piątka práce. Jak se mě odměníš za moje zadání? Odměním se ti tím, že začneš zase ten hák na těch, podle mě jako 9,5 nebo něco takového, 9,5 palet. To bych mohl dát. Ze zadního kola přeskočíš tady ten gap přes schody, zpátky 180 a tire tap dolů. S ničím nemám problém, jenom ta 180 není úplně můj šálek kávy. Don't worry. Jepa. Tak Ondra se bojí hadů a k dalšímu spotu vede cesta pouze přes vysokou trávu. A co se chystáš, ninja drop? No,
Tady bych se na Ninja Drop nevešel, na to kolo musím nastoupit a skočit už s ním. Ale je fakt, že to není úplně pro klaustrofobiky, protože tady máš 5 cm od levého a 5 cm od pravého pedálu. Takže jako jestli na to nastoupím a sekne se mě tam ten pedál, tak to bude moc příjemný. To teda. Oh, Ježíši. Blbo. Jako je fakt, že radši jsem na to skočil jako na kole, než skákat třeba od tam šipku do toho napuštěného bazénu. Protože ta hloubka je taková, moc jako stejně nechápu, kdo to vlastně jako vymyslel, takový odraz. Tady po tolik vody, vole, když dobře. Takže vím, že máš rád manuály. V poslední době už jo. Takže z jedné zítky Máňo, na druhou zítku a pak je tady taková jako hodně jako perlička a to je tady to kulatý zábradlí, na který z té zítky budeš muset vyskočit, přeskočit na to druhý a se skočit dolů. Jestli si tam dolů ještě něco přidáš, už je na tobě. Drží. Dík. Drží. To je hrozně příjemně, jak je to kulatý a ještě úplně vyusený z toho. A nebo si můžeš ještě vybrat, nebo můžeš dropnout tady to taky. To najdu tohle. Úplně super, nejlepší. Tak máme tady hosta, přišel Lukáš Ujezky, který nám tady ten spot doporučil, takže díky za to. Ahoj, není zač, obkoukal jsem ho, ukradl jsem ho. A Lukáš je expert na hady a protože se brodil tady tou vysokou trávou. To jako cením, no. Dneska. Jinak my jsme to bohužel nenatočili, ale na začátku jsme tam viděli takhle velkou zmí, krásnou. Což jako z toho budu mít památku na dosmrti. No! Nakrmil. Davaj. Já jsem tam chtěl něco přidat. Kdo pozná co? Lebach spin. Co se tady děje, Ondro? Jdem na další challenge. Další věc je tahle. Tady už je něco nachystaného. Se začínáme věnovat tobogánu. Trošku si vypodložíme kýkr a dáme challenge, kdo dojede dál v tobogánu manuále. Takže odraz z kikru, náskok do tobogánu, do manuálu. Kdo dojede dál, vyhrává punkt. Druhá spojovačka to jest. Dobře. Každopádně jsi vyhrál. Píšu si ein Punkt. No nic, hej, teďka bych viděl jako další bod, že místo toho jezdit nahoru bychom to mohli teda zhrčet dolů z vrchu. Tak my se dostáváme teďka k dalšímu bodu programu. Jak vidíte, vyměnili jsme si naše streetové kola za endurka. A jdem se vydat nahoru na tu šílenou věž. Super je, že to začíná stromem. Že klasický přístup k penězům. Jsou jako solidní závody do vrchu tohle. Tak jsme nahoře na věži a nabízejí se tady dvě varianty. Spíš 1,5. 1,5 varianta. Jedna je bohužel je točitej tobogán, ten jdem dát teďka. To asi nebude takový problém. Jakože ho jdem jako fakt dát? Že ho jdem dát. Který jako popravdě přijde mi to docela jako reálný. Ne moc příjemný, ale reálný. No a druhá varianta je taková jako příjemnější. Příjemnější, což ale neznamená, že je příjemnější. Protože druhá varianta je tady tady to brutální kamikadze. Jdem na to? Ready, steady, go! Tak to je brutál.
Ty kráso. Ostrá. Yep. Bacha, odpásovka. Ty vole, tak teď se mám šat. Yes! Takže Damek si našel oblibu ve sjíždění tobogánu. Jsem nikdy tobogány moc jako nemusel. Ale na kole je to jiná, že? Na kole to je úplně jiný příběh. Yeah. Yeah! Hezky pěkně. Tady tě čeká ještě jedna věc. To je horší, no. Mistr světa ve sjíždění tobogánu. Abej. Ty, a tak to byl nemalej průjezd. Když se testuje. Já si prostě myslím, že to půjde. Musí. Jako nemusí, že? Jako nemusí, ale bylo by to super. Tak Damek dodělává ještě nějaký fotky a já jsem začal přemýšlet tady nad touhletou věcí a musím přiznat, že z toho jde docela strach, ale myslím si, že je to reálný. Z vrchu a vyflusne do bazénu bez vody. Jak tak bývá zvykem, tak v momentě, kdy je člověk na tobogánu, tak není cesty vzpět. Souhlas, no, tak šnik, šnak, šnu. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. A jedu! Nechtěl bych. Jo, kámo! Solidní prácička. Asi jako typuju, že zahráli nervičky, co? Tak tohle byly nervičky. Yes! Hrozný nervičky. Ty jsi tady musel klepat za mě a Lukášek kvůli fotce tam žere hmyz celou dobu. Dobrý, hele. Důležitý je, že to tam padlo. Super, Já si to tam jdu vytrestat teda taky, no. Ještě mi řekni, jaký to bylo. Hele, jako rozjelo se to na začátku, toho jsem se trošku lekl, ale nakonec vlastně někde v půlce už jsem věděl, že to jakoby přežiju, protože ta rychlost nebyla zase až tak obrovská a už jsem pak dokázal ji trošku přibržďovat. Dobře ty. Ale byly to nervíčky. Jedeš! Mně se tady asi jako líbí, že odsaď nepotřebuju. Jo, že bys tam zůstal přes víkend klidně. Nikam jako nepotřebuju jezdit. Do hajzlu. Plynule. Takový zděšení a pak Píla, já jsem se trochu lekl, protože mě se to rozjelo možná to je úplně to stejný. Máme to za sebou. Přežili jsme, sjeli jsme, jeden dom, přesně tak, jako dneska to bylo fakt klasický zase na srdíčko. Tady ta jako bestie za náma nás pořádně proškolila, ale jsme živí a zdraví a můžeme pokračovat. Přesně tak, každopádně moc děkujeme Lukemu Oujeskýmu za to, že nás tady vytipoval, nebo že nám dal tip na tuhletu super lokalitku. Můžete se určitě těšit z jeho ruky na nějaké fotečky časem. 100%. A jak říkal Ondra, no, byla to bestie, byly to nervy, já jsem rád, že to klaplo. A myslím si, že jo, ještě trickstop bychom měli dát. Aha, trickstop, tak a kdo ho vyhrál? Hele, já jsem nebyl spokojený s mojí jednou streetovou lineou, kterou jsme tam jezdili v tom malém bazénku. Takže ho bereš na sebe? Já ho beru na sebe, protože já prostě nemám rád, když jsem taková paštíka, že nejsem spokojený ani sám se sebou, takže já si beru trickstop. Bezva. A já, protože ho nemám vymyšlený a nečekal jsem to, tak Damianovi dám takový právo, že si může vymyslet svůj vlastní. To tady ještě nebylo. Okay. Možná minule vlastně, kdy ty jsi mě dovolil trošku couvnout z toho mýho, tak máš teď to stejný. Jo. Super. A myslím si, že za nás je to dneska všechno a můžete se těšit určitě na další videa, protože my jedeme dál!